Zdravím vás, momentálně se nacházíme na bytě o dispozici 2+ KK na ulici Hornické. Co se týče lokality, tak se nacházíme v širším centru města Ostravy. Do centra je to autem doopravdy pouze 5 minut, jsou zde i dobré spoje linek tramvají. Jak můžete zpozorovat, celé bytové jádro je vyzděné. Celková rekonstrukce tohle z toho bytu proběhla před 2 lety s tím, že se tady udělalo doopravdy všechno. Elektřina je mědí, odpad, voda je taky v plastu a co se týče koupelny, ta je vybavená sprchovým koutem a elektrickým topením. Za mě naprostá pecka, co se týče toho, když se osprchujete a nemusíte to věšet někde na nějaký věšák, ale můžete dát rovnou na to elektrické topení. Potom, vlastně jak se dostaneme z té předsíně, tak se teď nacházíme v ložnici. Celkový byt má velikost 43 m². Zde se naprosto úplně v pohodě vleze manželská postel. Jsou tady dobře i vyřešené zásobky, každá na jedné straně, takže co se týče nějakých nabíjení mobilů nebo osvětlení, tak za mě velice dobře vyřešené. Co se týče podhledu, strop je snížený, všude tady můžete vidět bodové osvětlení. Celý byt je vymalovaný na bílo, za mě neutrální, skvěle vyřešený, hlavně je ten byt takový prosvětlený a vypadá i prostorněji. Vlastně se teď nacházíme v dominantě celého z toho bytu a to je pokoj s kuchyňským koutem. Kuchyňská linka naprosto nová, můžete z toho mít takový vesmírný dojem. Zde další skříně, úložný prostor všude. Co se týče spotřebičů, je tady vestavěná trouba a také myčka. Majitelka tady nechala i fungovou ledničku a za mě s tím, jak je v Ostravě fakt nedostatek, co se týče nabídky bytů s balkonem, tak je tady i takový menší balkónek. Byt se celkově prodal za 2,6 milionů korun. Jsou tady bonusy. Lokalita, byt po celkové rekonstrukci, naprosto klidný vchod a pro mě teda osobně bonus je to KKčko, protože když si sednu do obýváku, tak je tady ten prostor opravdu takový provzdušněný.